Zdravím, přátelé. Připravil jsem si pro vás posilovací trénink. Jedná se o fundamentální cviky, jejich skladba vychází z publikace z Českého olympijského výboru Kondiční příprava z projektu The Risk Project, na kterém se podíleli Univerzita Palackého, University of Gloucestershire a Miguel Hernandez University a vědecké studie Conditioning Methodology for Dance Sport od Davida Outevského. Volba cviků je přizpůsobena potřebám tanečníků, ale vzhledem k jejich charakteru se hodí pro většinu sportovců. V prvních 20 vteřinách je vždy vysvětlení základních technických aspektů a verze provedení. Vždy se snažte dokonale zvládnout první variantu a až potom přejděte na další. Kliky. Snažte se dbát na to, abyste neměli prohnutá bedra nebo naopak vystrčené hýždě. Hlava by měla být v prodloužení páteře. Tělo musí být zpevněné tak, aby se ramena a boky pohybovaly k zemi současně. Dole se pokuste vteřinu vydržet. S nádechem jděte dolů a s výdechem nahoru. Dřepy. U dřepu dávejte pozor, aby byly paty neustále v kontaktu s podložkou. Měli byste mít rovná záda a kontrolovat, aby nedocházelo k pohybům kolen do stran. Snažte se, aby rychlost pohybu dolů byla kontrolovaná. S nádechem jděte dolů a s výdechem nahoru. Upažování s lahvemi. V připažení zvedejte současně ruce do upažení, však pouze do 90 stupňů, abyste nezvedali ramena. V upažení zatněte deltový sval, abyste maximalizovali tréninkový efekt. Výpad. Při výpadu by mělo stehno s bercem svírat pravý úhel. Neustále byste se měli snažit udržet rovná záda a přední koleno by nemělo přesáhnout přes špičku. Soustřeďte se, aby se koleno pohybovalo pouze vpřed a ne do stran. Koordinujte dýchání. Předpažování s lahvemi. V upažení zároveň předpažujte. Eliminujte pohyby trupu. Při předpažování výdech, při spuštění nádech. Vnímejte, které svaly zapojujete.
pídělka. Zaujměte pozici ve vzporu. Malými krůčky posouvejte chodidla co nejblíže k horním končetinám. Držte rovná záda a kolena i lokty propnuté. Lehněte si na záda a pokrčte nohy. Zvedejte pánev od podložky a držte hlavu, trup i stehna v jedné rovině. Nepropadejte se v bedrech. Mrtvý brouk. Lehněte si na záda, přednožte pokrčmo a předpažte. Střídejte ruce ve vzpažení. Soustřeďte se na střed těla, přitlačte bedra do podložky a hlídejte, aby se neodlepila. Při pohybu paže do vzpažení se nadechujte, při pohybu do připažení vydechujte. Vzorový pes. Udělejte vzpor klečmo. Ruce mějte na šířku ramen a přímo pod nimi. Střídavě zvedejte ruce do vzpažení. Snažte se eliminovat pohyby těla a ramen. Neprohýbejte se v zádech. Teď můžete přetočit na začátek a dát si další 2 až 3 kola. Pokud jste již tak učinili, tak si dejte pořádný stretching. Já vás zdravím, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa.